Tak jo. Ahoj, já jsem Ondra Odehnal uh, a já bych se s vámi měl teďka v rychlosti, na sobotní ráno popovídat, jak na online marketing. Já vás hnedka v úvodu poprosím, všechny z vás, kteří se jako hezky přistali, Kolega z produkce dával do komentářů takový dokument, kde si můžete připravit nějakou business analýzu a podobně. Napište mi do komentáře, kdo jich třeba už předtím si stáhl a nějaký používá. Je tam připnutá. Jen v rychlosti, jestli někdo to má, ano, ne. A mezi tím, než mi to napíšete, tak prvně, proč, jak to bude dneska probíhat a o čem se budeme bavit. Já vám budu teďka povídat v té půl hodně o tom, jaký poznatky jsem získal během několika let, kdy jsem přibližně pro 400 firm pracoval a různě měl různý schůzky a dělal přibližně 100 realizací napříč online marketingu. A tak kouknu, jestli mám nějaké odpovědi. Nemáme, nevadí. Takže já nebudu pracovat s tím, že vůbec nějaký ten tak máte. A pojďme na to. Kdo vlastně jsem a proč vůbec mám právo vám cokoliv tady o tom říkat? Je mi 26 let, vystudoval jsem chemické jaderné inženýrství na ČVUT, ale jak už podle tématu přednášku vyplývá, je to přímo nevím, moje, moje káva, který jsem si začal věnovat. A už během školy jsem se rozhodl, že. že, že, že. Uh, už během školy jsem se rozhodl, že budu podnikat, že budu zkoušet různé věci. Konkrétně jsem vždycky dělal něco s marketingem, založil jsem třeba podnik Ego bar Podolí a s kolegou, s kamarádem a třeba v různých studentských organizacích, kde jsem dělal třeba místo předsedu ve studentské unii. Ale zase se chtěl posunout dál a po několika letech jsem se rozhodl nastoupit do firmy Ekonomia, což je velké mediální dům, který má na starosti různě třeba hospodářské noviny a tak dále. A měl jsem tam na starosti přímo online marketing, spolupráci s Google s velkýma a středníma firmama. A dělal jsem takového projektového manažera a tam jsem se, nejenže jsem spoustu zkušeností a znalostí, ale seznámil i s mým stávajícím společníkem s Adamem Špíglem, s kterým jsem právě že založil firmu Philips Media, o které si teď budeme bavit. Proč vlastně, jak to vlastně celý vzniklo? A, a vlastně, proč vlastně máme ty zkušenosti s online marketingem, o kterých vám teď můžu, který, o kterých vám teď říkat? Já jsem měl takový na vybranou. Buď toto risknout a s Adamem založit firmu s nulovým nákladem a říct si, hele, nějak to dopadne, zvládneme to, anebo pokračovat v, v kariérní cestě. Nakonec jsem se ta rozhodl a byl to ta velký risk vydat se cestou té naší firmy Philips Media, ze který budu právě ty zkušenosti sdílet. Právě, že právě, že jsme Google partneři, máme různé certifikace a je to jsme prostě skupina mladých lidí, kteří se starají o projekty v hodnotě několika milionů korun. A ta stížitá naše filozofie a celkově, proč vlastně my to celý děláme, je to, že celý trh v online marketingu je poměrně trošku pokřivený a nejen, že to dělá kde kdo, jak se říká, ale spoustu firm funguje i tak, že chodí pouze s fakturama a vůbec neřeší, jestli klienti mají výsledky nebo ne. My se vždycky pro ty klienty snažíme dělat maximální komplexní přístup, kde jim přesně na míru nastavíme to, co je potřeba, takzvaný full service. To je jen tak jakoby v úvodu, a potnete na to, co vás skutečně může zajímat, a díky čemu můžete třeba i vy v budoucnosti nějaký svůj projekt, nebo který už máte, rozjet a posunout se dál. Totiž, první taková úvaha, že co vy vlastně musíte dělat a co musíte umět, když chcete řešit online marketing, nebo si vlastně způsobem jakýkoliv, když chcete podnikat online, nebo když chcete podnikat i offline, ale v tom online platí to několikanásobně. Když konkrétně jde o to, že každý projekt online by měl se skládat ze tří takových základních vertikál. Je to produkt, marketing a chování firmy jako v takovém okolí. Možná to vzniklo jako automatická věc, a máme zkušenost takovou, že je velice časté, že 80-90% podnikatelů pod Jakoby ignoruje nebo podceňuje jednu z těch vertikály Konkrétně se nejčastěji Nejčastěji se budete setkat po poprosím produkci o další slajdík. Uh, tak Nema, Tak děkuju uh, nejčastější uh, Nejčastější právě uh, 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 uh. Tak právě produkce poprosím ještě zpátky, teď se nám to několik dlouho překlikala. Poprosím na srdcaře, jak tam byla. Právě to nemůžeme ovládat. Takže nejčastější typ klientů, který je nejvíce úspěšný, jsou tzv. srdcaři. Srdcaři ještě poprosím kolegu. Ještě zpátky o několik slajdů. Tak, tak, výborně, děkuju. Tak, výborně. Nejčastější typ právě podnikatelů, s kterými se setkáváme a kterým to online velice dobře funguje, ale ne úplně dokonale, jsou tzv. srdcaři. To jsou ty, kteří mají skvělý produkt, mějí se dobře chovat k svým do dodavatelům, mějí se dobře vystupovat k zákazníkům, mají dobré recenze, ale online marketing, web nebo cokoliv věci s tímhle spojený, téměř vůbec neřeší, anebo minimálně. Ale díky tomu, že lidi mají rádi, tak dokážou poměrně dosti vydělávat. Další, takže pro ně je důležité, aby se starali O, o marketing zatlačili. Další, a to je skupina, která dokáže vydělávat i poměrně dost peněz, jsou takzvaný bezohlední, jim říkáme. To jsou ty, kteří mají skvělý produkt, nebojí se dát do marketingu poměrně dost peněz, dokážou na tom poměrně dost i pracovat, ale jejich přístup k dodavatelům, nebo ještě hůře, ke klientům je naprosto šílený, zlý, neplatí faktury, klienti, když dají spoustu špatných recenzí, tak tam prostě ignorují a neberou si to v srdci. Další skupina podnikatelů, který, s kterými se v České republice setkáváme a který, kterých je, jak bych to řekl, nejvíce v nižší cen, věkové kategorii, jsou tzv. nadšenci. Na to si fakt musíme všichni, kteří začínají podnikat, dát obrovskýho bacha. To, nadšenci totiž, jsou většinou srdcaři, rozumějí tomu, vědí, jak se, jak se starat uh, o lidi, jak s nimi komunikovat. Nebojí se dát do toho projektu spoustu peněz, nebojí se investovat svůj čas, ale většinou se nadchnou pro svůj službu nebo produkt, který s promětím nedává až takový smysl, logiku, hlavu a patu. A výsledek je takový, že mají většinou jen uh, oči pro pláč a po několika letním snažení, když nezmění svůj produkt nebo nezmění svůj koncept, skončí. Takže tam vlastně jde začali na nule. Poslední skupina, se kterou se, poprosím produkci o další slajdík. Ano, klik. Tak. Uh, poslední skupina, se kterou se setkáváme téměř nejméně a tím říkáme úspěšní. Úspěšní jsou tací podnikatele, nebo i váš projekt, pokud chcete, aby byl úspěšný, musí splňovat dokonalou rovnováhu mezi tady těma třema vertikálama, musíte mít dobrý produkt, musíte vědět, komu prodáváte, jakým způsobem pomocí marketingu a chovat se dobře k lidem. Ono to možná zní jako automatická logická věc, ale většina, jak říkám, většina lidí, který, který online uvědí, jakkoliv podnikají, prodávají, mají e-shop, cokoliv jiného, tak se řadí všude možně, ne do toho středu. Ty úspěšní mají ještě jednu společnou věc, a to je to, že své data měří, analyzují a hodnotí. To bylo, úvodu k, to bylo takhle z úvodu, co se týče povídání ohledně uh, různých typů podnikatelů, produktů, tímhle způsobem. Ty z vás, kteří měli připravený ten dokument od nás, nebo který si ho ještě stáhnou, já vás poprosím, stáhněte si ho, podívejte se na něj, pracujte s tím a přesně s myšlenka, myšlenkama si musíte rozložit, kde zrovna jste nebo kde můžete být a kam si chcete posunout. Tak, um, teď se dostáváme, teď jsme už de facto přeskočili takový ten celkový úvod a dostáváme se fakt k tomu něčemu, co vám může být velice prospěšný a může to posunout váš, váš potenciální projekt. Může to být i klidně nějaká nezisková činnost. Můžete být cokoliv, co děláte na, na internetu. Raketový ku předu. Není tu za stolik času, aby jsem rozbíral konkrétní nástroje online marketingu, jen se ukážem, ale vysvětlím vám metodiku See, Think, Do, Care. Metodika See, Think, Do, Care je postavená na tom, že každý zákazník, číkoliv, <laughs> se za svůj nákupčí cyklus nachází ve čtyřech fázích. První fáze See, Druhá, think, třetí, do, čtvrtá, care. Fáze C je to, že váš produkt, ten zákazník, vůbec nezná. Vůbec ho v životě neviděl. Vůbec ho v životě neviděl. A měl, musíte se mu dostat nějakým způsobem vypálit do sítnice. Dám příklad, budu to vysvětlovat uh, tady na, na Futurámě. V tu chvíli, kdybyste prodávali jakýkoliv. Jakoukoliv, uh, třeba limonádu, třeba seriálový slurm, tak ve fáze C se musíte dostat těm lidem do hlavy. Nebo například musí, musí ten produkt vidět, musíte si dostat do hlavy a nebo například ho musíte nějak podvědomě jim podsovat pomocí různých typů reklam, které ale nejsou plošně cílení přesně na toho člověka. Ve druhá fáze, fáze think, je taková fáze, s kterou pracuje většina Online marketerů, a je to taková, podle mě, jedna z těch největších, když se bavíme o výkonnosti marketingu. A to je to, že vaši potenciální klienti už ví o vašem produktu, ví o vaší službě, ale nejsou rozhodnutí přesně pro vás. Dám příklad za Sáton Slurmu na té Limonádě už klient potenciální ví, že by si chtěl dát nějaký tady ten produkt, tady tu limonádu, ale vy se mu musíte ve správnou chvíli, když nad tím přemýšlí, zobrazit, získat ho, aby ji nakoupil. Musíte se postarat i o to, aby si nakoupil konkurenční limonádu a nějakýma marketingovými nástroji vždycky ho zasáhnout ve správnou chvíli, aby vám neutekl. A cílem v celého tady těch dvou um, operací, see think, see think, je fáze dů. Fáze Dů je postavená na tom, že na tom, že v této fázi se realizují veškeré de facto cíle, které jste si stanovali na začátku, a může to být buď to prodej, například ty limonády, může to být ale i nějaký poptávkový formulář, může to být i nějaký váš cíl, který si vy nastavíte, ať je to asi způsobem cokoliv. A poslední, a ještě zdůrazím, že tady ta fáze Dů je pro vás nejkratší časový období. Může se jednat jen o chví o pár vteřin, pár sekund nebo pár minut a musíte s tím správně pracovat. Poslední fáze, se kterou se budeme setkávat a se kterou budeme pr pracovat, je fáze care. Fáze care, jak vychází z názvoje fáze o péče, je to fáze, na kterou většina klientů je to říct kašlou. protože Přece už ty peníze mám, na co bych se dál od toho klienta jakým způsobem staral. V praxi v fáze care je to, jak vám chodí různý e-mail marketingy, chodí vám různý nabídky, chodí vám různý i poděkování dopisem za, za to, že jste nakoupil. koupil. Typická fáze care třeba u té limonády je to, že pro všechny, kteří si nakoupili tady ten produkt, je slevový kupon 20% na další nákup. Ve fázi care je taky důležitý to dělat tak, abyste nejenže z těch lidí chtěli další peníze, další slovy, kupony, ale vůbec jim dávat nějakou přidanou hodnotu a připomínat tu vaši značku, proč má pro ně nějaký význam. Tak, já teďka poprosím další slide. Tak, konkrétně v tuhle chvíli, ve zbývajícím času, se zaměříme, na jednotlivý případy z praxe, říkám, nemám moc času, ale na ukázku a na nestínění, o co přesně jde to bez dostačující a budem si to vysvětlovat a budu vám v krátkosti říkat, jaký jsou třeba, co co s tím se setkáváte na internetu přesně z téhle fáze a proč. Samozřejmě v téhle fázi budu nejradši se potom v budoucnosti třeba společně na jakýmkoliv finančním streamu vrátíme a můžeme si ty jednotlivé nástroje probírat do detailu, říkám, málo času, tak. Většina offline reklam, bannery, plagáty a podobně jsou ve fázi C. Je to něco, s čím se setkáváte všude mimo internet a na zbylý fáze offline, offline světě se poměrně špatně cílí. Poprosím produkci o. Tak, výborně. Věc, která vám možná, jsem z té logiky věci, co jsem popisoval, moc nesedí, je samotný web. Web, ale zároveň je něco, bez čeho se v dnešní době. No, můžu taky říct, kromě webu, takzvaná landing page. Je, je to něco, bez čeho nemůžete vůbec na internetu cokoliv dělat. Nebo můžete, ale velice těžce. Poprosím produkce o další slide. A, tak, jaký máme weby a co by měly jako dělat a co můžou pro vás dělat? Samozřejmě máme tu e-shopy, to znáte každý z vás, protože e-shopy na tom večer nakupuje a Češi jsou uh, jední z nejvíce nákupčích národů na internetu. Další způsob webu, se kterým se setkáváte, který má zase v té fázi dů za úkol uh, za, za úkol nějakou akci, je generátor kontaktů. To je třeba například různý poptávky, forma, formuláře. A poslední typ webu uh, jsou typy prezentační. Jen to vrátím na tu metodiku See, Think, Do, Care. Uh, konkrétně u, u, webu. Jde o to, že web ve fázi C musí, můžete vidět tím způsobem, že vás upoutá nějaká reklama, na které se na stáhnete a dotahuje tu fázi C. Dám příklad, k čemu by vám byla třeba uh, reklama na různým. Dám příklad, bruzdáte po internetu, narazíte na nějaký článek a ten článek si přečtete na té stránce, tam ho dorazíte. Fáze Think zase jste na tom webu, je tam nějaká další počást, na kterou můžete přemýšlet. Fáze dů, to je naprosto jasný, u e-shopu nakupujete, máte tam přesně nebo poptávkový formulář uděláte. A fáze care na, na webu je přesně to, že máte klientskou sekci, nějaký slevy, cokoliv tímhle způsobem. Poprosím produkci o další uh, slide na slides uh, SEO plus obsah. Děkuju. Uh, SEO obsah je taková mantra, s kterou pracuje spoustu online marketérů, ale <laughs> málo kdo přesně dělá všechny ty části a přesně ví, co to přesně je. Nebo tím jsem chtěl samozřejmě to nějako, aby to znělo špatně, ale pojďme si říct přesně o co jde. Jedná se o kombinaci vlastností vašeho webu nebo externího webu a díky kterým se můžete být pro toho klienta lépe dohlátelný především ve vyhledávačích na internetu, tím se myslí Google, Seznam a další vyhledávače internetový. SEO se skládá z dvou základních částí a já teďka, to jsou ty, to, který máte na stránce, to je takový to složitější, který je spojený zase s tím webem, všechno je to v tom online marketingu tak svým způsobem provázaný, a SEO, který děláte a tvoříte na jiných stránkách a společně si to komunikuje a cílem je udělat co největší a nejlepší, jakýsi um, quality score a šum kolem vašeho webu, aby pro ty vyhledávače byl co nejvíce zajímavý. Je, jen řeknu v krátkosti k tomu obsahu. Jde o to, že jeden z nejlepších, a říká se to i mezi marketerama, že král všeho je, on král marketingu, marketingu je marketingový obsah. A já s tím naprosto souhlasím. V tu chvíli, když budete tvořit jakýkoliv uh, váš projekt, dělejte e-booky, dělejte články, pište o tom, co děláte, jak nad tím přemýšlíte. Proč a jak to vlastně chcete dělat. A díky tomu, de facto, můžete vyhrávat ve všech těch fázích, které jsme si předtím říkali. Uh, u toho se je to ještě trochu komplikovanější rozebírat všechny ty části. To si můžeme ještě tak rozebrat, když bude zájem v nějakým dalším um, videu, v nějakým online webináři, kdyby byl zájem. Samozřejmě, ještě doplním důležitou věc. Uh, jak jsem říkal, uh, jak by byl i napsaný a odkaz na ten. Uh, ten dokument je to z projektu Potřebu reklamu a v tom projektu chceme přesně mladí lidi vzdělávat a říkat jim, jak na online marketing, jak to dělat, žádný prostě prodejní věci a tam se můžeme přesně se víc rozebrat. Tak, poprosím produkci, super, děkuju. A další typ reklamy, kterou třeba my hodně využíváme, ve všech fázích je obsahová reklama. Obsahová reklama je je nástroj online marketingu, se kterým se setkáváte určitě na denní bázi. Jsou to přesně ty bannery, které na vás všude možně vyskakují za různým účelem. Konkrétně tady si, poprosím produkci o další slide, konkrétně tady si vysvětlíme na, použijeme ukázku konkrétních bannerů v jednotlivých fázích. Ve fázi C to jsou bariéry, které setkáváte se si nejčastěji. Je to třeba inzerce na něco, co by vás životě napadlo, že byste měli zájem ho nějak využít. Dám tady třeba příklad uh, online seznamky. Ve fázi C taky jsou různé ty brandové kampaně, když vy přijdete na seznamu, na novinky CZ a svítí všude kolem toho článku člán, nějaká informace, která vám přijde, že vám osobně úplně k ničemu. Ale i to i když se vám to může zdát dlouhodobě, to můžete díky tomu produktu přemýšlet a dostat se přesně do té fáze think. Tak. Fáze think, fáze think je v, on, v banerech většinou takový ty banery, ty dynamický, dík, který se přizpůsobují přesně na míru tomu, co vy jste předtím dělali, anebo co by vás mohlo přesně zajímat. Dám příklad, v tu chvíli, když nakupujete nějakou počítačovou hru a zajímá vás její koupě, tak dokážou nástroje na webu zaznamenat to, že jste vůbec nějakým způsobem udělali že jste na tom webu, prohlíželi si ten produkt a přesně ten daný produkt se zobrazí. To je vpravo ten malý banner. Zároveň v fáze Fing jsou banery, který se vám dynamicky přizpůsobují a ukazují podle toho, co by vás mohlo zajímat. Například na Google jsou to obsahové plochy velice protože to funguje na sociálních sítích. Ve fázi, ve fázi dů, Ve fázi dů těch banerů je úplně nejméně a musím říct, že jsem je poměrně dlouho hledal. A jsou to přesně takové ty banery a obsahová reklama typu uh, typu, uh, typu uh, takový to call to action, když vám na vás vyskočí něco, ale kupujte okamžitě, teď to musíte koupit, uh, nakupujte teď, hned. A poslední, co to třeba v aplikacích telefoních, které nám nevyskačují. Ve fázi SER, uh, CARE, jsou to banery typu, Různé přesně tajn, přesně slova pro lidi, který u vás už nakoupili. Například ZUT tohle využívá v praxi, že vyskočí na vás banner se slovým kupónem. Nebo jsou to různé bannery a YouTube kampaně, které vám řeknou: moc vám děkujeme za to, že jste u nás nakoupili. Už se tam uh, poprosím další slide kolegu na Care. Tak, o jsem mluvil. A tak. Uh, skvělý. Mm. Už, už, už jsem, už jsem, se tady zmínil o videokampaních. Videokampaně de facto je jeden z nejvíce efektivních nástrojů, který vy můžete využívat. Stačí jen krátký video, i kdyby to bylo natočeno na selfie tech, tak je to lepší než většina obsahových formátů. Videokampaně dokážete posílat ve všech fázích. Jediná fáze, ve které videokampaň trošku drhne a zkoušeli jsme ho a nevy, nevy, nevyřešili jsme téměř u žádného klienta, kde by ve fázi se dal efektivně využívat, kdyby někdo z vás věděl, Příklady z fáze 2 budu velice rád. Ale ve fázi C, klasická brandovka, kde vás vyskočí takovýto video na YouTube, kde pět vteřin něco běží a vy máte pět vteřin na to, abyste to přeskočili. Když to nepřeskočíte a nejdete dál, když tam skočíte a nejdete, nejdete dál, tak teprve v tu chvíli inzerent začíná platit za, tu, za to zobrazení. Vy si posloucháte tohleto reklamní sdělení a je to o hodně víc efektivnější, než třeba TV reklama. To stejně platí o fáze fake na YouTube. Občas vám určitě stane, že jste si prohlíželi třeba nějakou stránku, dám příklad zase zrama a podobně a vyskočí tam na vás přesně nějaký trailer na nějakou hru, kterou jste už dělali. Ve fázi care to dělá třeba na YouTube ve velkým korporáty a jsou to přesně takový ty jen blahopřání, děkuji, že jste s námi, děkuji, že jste zákazníci nějaké energetické společnosti. Prosím. Dobře. Uh, tak, poprosím o další slide. A, a dalším příkladem a věci, kterou nástroj, který nejčastěji se používá v online marketingu a je, je to věc, která je taková mantra v poslední doby, je social. Uh, pod socialem rozumíme především a zejména, Facebook, Facebook, Instagram nebo LinkedIn. A máme několik příkladů, jak vy na tom social můžete vystupovat a po čím můžete jak fungovat. Já to hodně ukazovat na Facebooku, konkrétně na Facebooku, třeba tady Barkempu, a začnu s takzvaným profilem. Profil je něco, co všichni dobře znáte, je to oddělení od vašeho osobního, a profil je jakási webová stránka na sociálních sítích, kde prezentujete svou službu, své nápady. Taková zajímavost pro vás, v tu chvíli, když vy máte nějakou stránku a zveřejníte tam v dnešní době jakýkoliv, jakýkoliv příspěvek a bez, toho, aniž bys, a bez toho, aniž byste na ní měli dost nějakých interakcí, nebo oni dali jakoukoliv podporu s finanční nějaký kredity, tak se to zobrazí, poprosím kolegu o další slide, <laughs> tak se to zobrazí pouze jednou až pěti procentům vaší stránky. Proč to říkám? Setkáváme se s tím ve velkým u většiny podnikatelů České republice, hlavně těch starších, kteří si myslí, že Facebooková stránka je pouze jakási výkladní skříň, kde ukazují to, co mají otevřeno, mají otevřeno, ale diví se, že to nemá žádnou odezvu. Tip je v tom, že pokud do toho příspěvku nedáte Facebooku pár korun, v řádech desítek a právě díky tomu i reklama na Facebooku dokáže být poměrně levná a dobře výkonná, tak se to téměř nezobrazí nikomu. Poprosím o další slide. Tak. A další věc, se kterou se na ve velkém setkáváte a dá se využívat, jsou reklamy přímo v rámci sociálních sítí. Mám tady několik hnedka příkladů. První, Máme tu několik příkladů. První příklad je typicky to, že máte, uh, mám to tady vysvětlené hned několik příkladů, aby jsem to ukázal na té metodice See, Think, Do, Care. Uh, první, který vidíte na Mercedes je ve fázi C. kdy vůbec nevíte o tom, že byste si třeba koupili Mercedes nebo jakýkoliv tahle ten produkt a jen to vás to informuje o jejich službě. Zbylí dva banery, ty jsou z, z, z fáze Think, a care konkrétně o to, že já jsem přemýšlel nad nějakou marketingovou činností a přesně se mi Facebook rozpoznal díky mojich aktivitách na webu, že se zajímal tuhle činnosti a přesně mi začal připomínat tento, tento, ukazovat tento typ reklamy podle nastavení od nějakého marketáka a samozřejmě jsou tam i různý remarketingy, kde, když se člověk vrátí z nějakého webu nebo udělal nějaký nákup, tak se mu připomíná ten daný produkt. A poprosím o další. A v Poslední nástroj, s kterým se dá velice dobře pracovat, a poslední nástroje, které určitě znáte, jsou um, fe, na, především na Facebooku skupiny, na Instagramu a na Facebooku storíčka, anebo systém hashtagů. Proč to dám jako do samostatné kategorie? Všechny ty, které jsem zmínil výše, fungují na tom, že abyste měl nějaký úspěch a dosah, tak musíte vždycky do toho dát nějaký penízky. No, většinou musíte dát do toho nějakou, nějakou investici. Když, vy, když vybudujete velkou, silnou skupinu na Facebooku, například, nebo máte velkou skupinu e, fanoušků na vaší stránce a posíláte velký množství storíček, tak tady ty dosahy jsou většinou úplně zdarma a je to čistě o vaší aktivitě. Tak. Ehm další nástroj, který je v dnešní době velice používaný, jsou influenceři. Já jenom naprosto v krátkosti, všichni určitě znáte, jak fungují, jak se chovají. Velice dobře se dají využívat, především ve fázi C, když představujete úplně nový produkt, službu a oni mají svoji cílovku, který to přesně našijou. A díky tomu je potom i ty influenceři můžou hnedka převést do fáze thank, kde jim pomoc nějakých slových kuponů nebo dalších videí dotáhnou a předají k vám na web a může z toho být nějaká konverze a nákup. Tak, um jeden z posledních velkých nástrojů, o kterým se tady budeme bavit v krátkosti, jsou tzv. PPC kampaně. PPC kampaně je něco, co spoustu hlavně starších generací vnímá jako synonymum pro online marketing nebo na internetu. Jsou to proklikové kampaně na Facebooku, na Seznamu a třeba na Bingu a na Yahoo. Tyhle reklamy hlavně bydlí ve fázi Think a tam je jejich největší síla. A, a ma, Ukažu, mám tady dva příklady z praxe, které z formáty se využívají. Vidíte tam hnedka červeně zvýrazněný, červeně potržený <coughs> Rekla reklama. To jsou takzvané textové reklamy ve vyhledávání. Tyhle ty reklamy jsou fakt fajn v tom, že můžete přesně útočit a práce s konkurencí na jejich třeba klíčový, na jejich název firmy, na název produktu a, a přesně za, většina lidí ani nevnímá, že ty první pozice jsou placené a díky tomu dokážete získat ty lidi, kteří už předmýšlejí na ten typem služby a na tím produktem. Ještě jsem tam ukázal zvaný Google nákupy, nákupový kampaně, to jsou přesně za ukazují fotky těch jednotlivých produktů a, a, po prokliku se dostate přímo na e-shop a můžete hnedka nakoupit. Tak. Tak. Uh, už se blížíme ke konci. Další nástroj, který se používá jenom jenom u e-shopů, jsou tzv. zbožáky. Zbožáky určitě znáte, je to třeba Heureka, zboží CZ a a další, jenom v krátkosti řeknu, zbožáky, zbožáky dokážou být pro vás naprosto skvělý nástroj, když budete nějaký zakládat, ale bacha na to, dokážou prožrat zároveň tak peníze, že během, dne to dokáže spotřebovat tisícovku, ani nemrknete a musí se se zbožákama velice opatrně pracovat, velice dobře, ale zároveň to je něco, co dokáže přinést do firmy velký množství peněz. My vždycky ještě ty zbožáky ohýbáme pomocí různých chytrých nástrojů a zase tomuhle se může věnovat potom, když tak tak v, diskuzích nebo když tak později s nějakým dalších případných videí. videích. poprosím produkci. No, jasně. A... Poslední takový nástroje, který se s velkým setkáváte, je email marketing a chatbot. Email marketing hlavně funguje ve fázi care, ale dá se využít ve fáze think. To je přesně to, že jste byli na nějaké stránce, vyplnili jste tam na sebe email a najednou se vám pustí nějaká sekvence emailů, který vás automaticky zdraví a posílají a nabízejí produkt s nějakou slevou a tak dále. To stejný umí i chatbot, ale chatbot je, určitě ho znáte třeba na různých jak na vás vyskakuje, s někým si píšete automaticky si způsobem chatbot je nová verze efektivního e-mail marketingu, dá se s tím nějak lépe pracovat a osobně mi chatboty velice rádi využíváme, ne na klientskou podporu, ale na aktivní kampaně. A, tak. Jasně. Jeden z Jeden z posledních nástrojů, který se dá velice dobře využívat, je takzvaný webinář. Webinář, to určitě znáte, přijde vám nějaká pozvánka, je vás tam dalších 50, zrovna tohle je svým způsobem webinář. A jsou i webináře prodejní, který vás dokážou ve všech fázích nějakým způsobem doklepnout, pracovat s vámi. A webináře jsou velice oblíbeny i ve fáze care, kdy vám dává nějakou podporu a vysvětlí vám, co a jak třeba se dělají webináře na opravě kol a podobně. Poslední nástroj, který já jsem tady chtěl zmínit, je takzvaný affiliate marketing. Affiliate marketing, určitě znáte to, že kamarád vám pošle nějaký kód a s tím kódem potom, když vám řekne: Hele, použij ten kód a v tu chvíli máš slevu a já, a já s tím mám nějaké peníze a funguje to dobře. Affiliate marketing je věc, která je v Čechách ne tak rozrostlá, jak na západě. Vy, doporučuji využívat, rádi využíváme, ale tím způsobem je to neřízený nějaký organismus, kde, když to běží, tak to běží, když to neběží, tak prostě špatný nástroj krok vedle a je to vždycky vyzkoušet. Tak, to je k metodice Sweeping Do Care všechno. Já už lehce přitahu. Je to skutečně hodně. Rád bych šel o hodně víc do bohužel prostě na to čas není. Já vás teďka poprosím, abyste využili ty informace, které jste dostali a Samozřejmě klidně si doptali na další věci a, a prosím vás, ať se dál vzděláváte, přesně v tomhle oboru. Je pravda, že v dnešní době se říká, že marketing dělá téměř každý, ale jde o to, že rozdíl mezi tím, kdo je dobrý a kdo zase tak dobrý není, jsou zkušenosti a jeho vzdělávání a jeho osobní vývoj. Právě proto uh, i my jsme založili projekt potřebu reklamu, protože když to založili projekt Potřebuji reklamu a to je normálně, když se podíváte na webovky, je tam možnost jít do Facebookové skupiny, kde můžete dát dotazy, ptát se, dozdělávat se, skutečně se jít fakt do hloubky, do tématu. Takže, takže to na z úvodu, v krátkosti by bylo vše. Já vám děkuji za pozornost a těším se na případný dotazy. Můžu zatím začít odpovídat tady panu Drozdoj. <laughs> co se týče té pandemie, co se týče té pandemie, ale paradoxně bychom čekali, že to bude hrozný, daří se, dá se to zvládat. A pro spoustu klientů je to naopak doba, kdy mají obrovské příležitosti, kde třeba některé obory jako cyklistika nebo léky frčí neskutečným způsobem mají obrovský potenciál a, a na jaké projekty se ještě chystáme? A, chceme rozjet potřebu reklamu, chceme fakt dozdělávat lidi, co to půjde a, a tak. <laughs> a Jo, proč nejde social použít ve fázi dů? Hele, je to trošičko komplikovanější s tou fázi dů, protože je velice krátká, je to velice krátký výsek, kde můžeš toho člověka zasáhnout a ať to prostě udělá. My třeba ve fázi dů jsme zkoušeli různé remarketingové bannery přes různýma jako call to action, zavíráme za 10 e-shop se bude zavírat za dva týdny, nebo produkt už nebude a takovýhle věci. Paradoxně, ale pořád by se to mělo řadit do fáze think. Ve fázi do bys ten Facebook mohl třeba použít tak, že když my takhle smátme chat společný a já bych vám teďka řekl, hele, teďka vám posílám odkaz a máte 10 vteřin na to, abyste tady klikli a koupili. Pak by to bylo fázi dů. To je, odpověděl jsem ti, prosím tě, Drozde, na tvůj dotaz. tak mi když tak foto napiš. Já mám tady ještě dotaz od Honzy. Máš nějaké typy na online kurzy pro online nebo digitální marketingu? Loni jsem prošel základní digitální, základy digitálního marketingu od Grow with Google a za mě super, ale chtěl bych víc info. Uh, tak, uh, Honzo, uh, máš několik možností, jak to dělat. První možnost je taková, že je spousta kurzů zdarma. Já třeba Upřímně, jak já jsem se dozdělal, je to, že uh, s, v, jsem se hodně na brouzal pro YouTube. Uh, doporučuji ti, zeptej se Filipa, výborný YouTube kanál, zadarmo, je fakt perfektní. Potom Google, uh, Google má spoustu kurzů zdarma, třeba digitální garáž, Facebook má stejné projekty a těch vzdělávacích materiálů je spoustu. Osobně já se přiznám, já jsem si těch placených kurzů za celý život koupil minimum, a, ale je na internetu spoustu lidí, kteří dávají nějaký kurzy ukázky zdarma. Nechci jim tady přímo dělat reklamu, ale věřím, že když budeš trošku hledat, tak najdeš někoho, o kterým, o který, no se, klidně o tom <laughs> můžeme, klidně ti můžeme někoho doporučit, ale z těch placených, první si projdí za zadarmo a ty placený pro tebe má nějaký výsledek. Tak, <laughs> takže mám tady... Když tak mi napiš, jestli jsem ti odpověděl a mám tu ještě dotaz od Denči. Uh, Uh, jak se, kde se rozvíjet marketing jako samouk, nějaký typy stránky či knížky, prosím, ano, to je přesně to, co jsem odpovídal Honzoj, fakt říkám, zeptej se Filipa, další věc, uh, my budeme dělat sami nějaké obsahy, budeme dělat nějaký uh, budeme dělat vlastní obsah, v potřebu reklamové ve skupině. Právě přesně my jsme využili to, že má, jsem dostal možnost takhle spojit na barcampu, za to se moc vážím. A jelikož já jsem začínal taky tak, že jsem se všechno musel učit takhle, a kdyby mě někdo vzal zadarmo, za ruku, dal mi nějaký vzdělávání, kurzy, a nebo, nebo, by mi odpověděl na nějakou otázku, udělal na to webinář, tak já bych byl za to strašně šťastný. Proto ten náš projekt, který je hlavní učil naprosto upřímně, je hlavně vzdělávat lidi, dokázat to, že Omoře těch různých online marketingových agentů fakt tomu rozumíme, podělit se o ty znalosti a to i pro nás bude, může mít nějaký benefit. <laughs> um, tak, takže když tak, můžeme se pobavit v nějaké skupině nebo se můžeme pobavit v tom potřebu reklamu, stačí se přidat. Normálně to najdeš na, na, najdeš na, na, na Facebooku. Uh, sta, tady je o Čimone. Ahoj, Šimone. Stačí digitální garáž na základní znalosti použitelné ráno základním komerčním aktivitám. teď teďka, co řeknu, nebude hezký, ale spoustu vzdělávání je k ničemu, dokud to člověk nevyžije v praxi. Já vím, že se to říká lehce, když člověk má jako agenturu, nebo když někde pracuje a dělá se to hůře, když nemá žádný projekt takový návrh, digitální garáž a podobně. Udělej si nějaký projekt, úplně jednoduchý. Řekni si, hele, utopím v tom pět tisíc, klidně víc, ale naučím se. Zkoušej, co ti funguje. Mě přesně vymyšlený ty tři kruhy, jak jsem kreslil. Přesně, ať máš dobrý produkt, a se chováš správně k těm lidem, ať máš Ať máš promyšlený marketing, klidně zase. Můžeme nějakou prokonzultovat, můžeme se o tom pobavit, to bych jim rád pomůžu. A můžeme to dát nějakou společně dokupy. A testuj si to. Zkoušej, vzdělávej se, ale vždycky, když si něco vymyslíš, nějakou strategii, tak i hned si ji zkus aplikovat. Protože má, mít je na papíře nebo někde v šuplíku, ale nefunguje. Uh, my de facto děláme to, že cokoliv, co mě nebo kolegy napadne, tak i hned to dám aplikovat a hnedka to testujeme, zkoušíme a kdyby jsme, máme spoustu strategií, které jsme ani nepoužili, z toho důvodu, že prostě nebyl čas a víme, a kvůli tomu jsme nepoužili, tak jim ani nevěříme. <laughs> co, co, se nevyzkouším, tomu, je, tomu je věřím. <laughs> Odpověď, že se těším, on prosím. E, já, já z... Právě, že ještě počkáme. Děkuji, Jodenčo, děkuji za ještě dotaz. Můžu se ještě zeptat, prosím, jak se dá nejlépe zviditelnit na Instagramu jako úplně nový profil v případě řádu, kolika peněz se reklama na Instagramu pohybuje? Uh, s Instagramem je to takový um, těžší. Naprosto upřímně, do všech sociálních sítí mi přijde, že se nejhůře buduje. Um, já bych osobně, když máš nějaký Instagram, zaměřil se na to, když máš dobrý obsah a být aktivní. Nemít Instagram pouze jako um, nějakou hezkou tapetovací zeď, kde lepíš své fotky nebo toho svého projektu, svého záměru, ale skutečně si hledat hashtagy, které jsou pro, na to téma aktuální. Uživatele, kteří jsou na to téma velký a komentovat jim koment, jejich příspěvky, bavit se o tom, diskutovat. A nedělá takový ty věci jako follow for follow, ale nějakým způsobem dotáhnout ty lidi svojí aktivitou, pokud to bude ještě odborní, naprosto dokonalý. Když to nebude jen... Nevím, třeba cestovat, když to bude cestovatelský vlog, kde budeš popisovat krásy mm, Chorvatska, teďka vařím z vody, tak přesně hledat ty lidi, kteří mají příspěvky, z komen eh, hashtag Chorvatsko Chorvatsku a komentovat to, jo, tam je krásně a víte o tom, že Dubrovník se založil v roku takhle a takhle dělat tuhle social uh, aktivitu. Co se týče peněz k Instagramu, ale můžeš to tlačit přes prachy, můžeš to tlačit přes výkon, uh, radši dělat to organik. Dělaj, ať to dobře vypadá, ať to dobře funguje, starej se o to. A ty peníze potom přijdou sami. Samozřejmě je vymyšlenou poslední věc tomu Instagramu, řeknu, nějaký konverzní funnel, jinak řečeno. Měj tam nějaký odkaz na web, nebo nikdy, kdy ty lidi můžou dělat akci. Zanechat třeba e-mailový kontakt, nebo něco koupit, nebo dá nějaký doporučení. Nedělá prostě ten Instagram proto, aby si měla čistě hezkou tapetu. Tak. A... Uh, jo, hele, TikTok, uh, upřímně, mrzí mě, že jsi s ním ještě nehrál, Šimone, za dotaz, byl, jak co říká marketing na uh, TikToku, uh, řeknu úplně upřímně, máme na něj poptávku? Je to jeden z mých dalších věcí, na kterou se chci soustředit v dalších 14 dnech, třech týdnech. Určitě uh, nejsem uživatel TikToku přímo, abych dokázal do nějaký relevantní odpověď tady tomu, ale tu síť znám, koukal jsem se na ní, zjišťoval jsem si, myslím si, že je tam velký potenciál nějaký organik, nějaký influencering, ale co se týče tý samostatného výkonu, musím zjistit, neznal bych, kecal bych. <laughs> um, takže, tak Šimone, doufám, že třeba za tři týdny ti, nebo za měsíc odpovím o hodně víc. Uh, co Tady mám dotaz od Honzy Tesaře. Uh, existuje v černí nějaká statistika, která říká, podle čeho lidé vyhledávají na sociálních sítích? Závorka například. Vyhledávají dle českých hashtagů nebo dle anglických, nebo používají čistě jen vyhledávání a to, do, uh, to, to, to vylej, na sociálních sítích. Tak, um, naprosto upřímně, tady to jsem vždycky tahal <laughs> od článků z různých. Uh, ostatních agentur a a se k datum datům dostali. Předpokládáme, že jsou to nějaký vyšší výzkumy podobně. Ale ukážu nebo poradím jednu věc, kde můžete zjistit něco podobného a díky tomu můžete pracovat. Když my hledáme nové hashtagy k danému tématu, tak já vám ukážu, tak jen to dořeknu, už mi kolega říká, že budeme končit. Honzo. Uh, nejlepší nástroj je uh, na, od Google. Google Trends, najdi si ho, dej si tam Českou republiku, hraj si tam s klíčovými slovama a máš tam přesně graf, jak klíčové slova na Google, kdy jak fungují. Já vím, že to je Google, že to není social, ale ukazuje ti to trendy na síti a jak se lidi přemýšlejí na internetu a díky tomu, podle mě, velice jednoduše získáš přehled a může, mohl by to být mít mo, moc hezký experiment, zda to bude fungovat nebo ne. <laughs> tak my vlastně máme takové malý upoždění. Každopádně kolega mi už říkal, že čas se blíží ke konci a já jsem strašně rád, že jste se jakhle přistali. Je vás tady 55, což si myslím, že na sobotní ráno je úplně paráda. Já vám přeju, ať užijete zbytek v barkempu, ať využijete ty znalosti nejen ode mě, ale od těch ostatních speakerů do maxima. Já vás trošku požádám, přidejte se do té skupiny potřebu reklamu, už mi to tady skáče, můžu vám dodat Uh, ru, jo, když tak tady mám další, tady nějaký dotazy. Každopádně, ta skupina je. Já taky děkuji za váš čas. Čel... Pardon, technické problémy? Technické problémy, <laughs> to je ta nevýhoda, když to děláme přes internet. Uh, povídání k těm hashtagům a těm dotazům. Napište mi, dořešíme to během víkendu, rád vám odpovím, rád si dáme čas. Každopádně, uh, já vám moc děkuji ještě jednou, že jste si udělali tak ten čas. Že jste, že jste, na barkempu, že máte že na něho stejný nějaký vaše budoucnost, že se chcete vzdělávat, přejte se tak do té naší skupiny, nebo mě napište osobně, dejte tam třeba do té skupiny, nebo mě dotaz a můžeme se bavit dál. Hele, přeju vám mnoho úspěchů a štěstí v co, cokoliv, co budoucnosti co budete dělat a mějte se krásně. Ahoj.